ještě ji chraptím. Je asi 7:45 ráno. Doma ještě všetci spí, včetně zvířat. Takže já jsem se rozhodla, že zajedu v rychlosti pro pečivo do Lidlu. V rychlovce i do DMky, protože potřebuju pár drobností. A potřebuju pro žiletky do tety, takže to mám všechno tak nějak jakoby v jednom nákupním středisku. Takže tam v rychlosti zajedu a myslím si, že tak nejpozději do 8:30 jsem doma a to už je tak jako akorát, kdy se asi kluci budou probouzet. To je taková ta jejich hodinka, nebo minimálně malýho. Takže to musím rychle sfouknout, abych to stihla, tak uvidím, jestli něco natočím, když tak se ozvu až z domu. Tak jsem se asi špatně dívala na web, protože jsem si myslela, že Lidl má od 7. Ne, mají od 8. Naštěstí jsem byla za 10:08 tady, takže to nebyla taková jako to. Ale měla jsem to hezky naplánovaný, že nejdřív skočím do Lidlu, protože má od 7. A potom do DMky, protože má od 8. A tak jsem to tak vzala všechno z jedné vody. Ale zase jsem se prostě vynervila, protože jakmile se něco otvírá, tak samozřejmě plno lidí staršího věku, kteří prostě jdou po těch slevách, takže člověk si nenabere normální pečivo, nic. Oni jdou prostě vyloženě po těch sáčcích, co mají oranžové cedulky, aby jako měli co nejlevnější. Přitom to pečivo už je tvrdý, ani na strouhánku pomalu nejde. Ale oni si to stejně vezmou, protože to je o 3 koruny levnější. Nechápu to. Doufám, že taková nikdy nebudu. Teďka jdu do Barv centra, do Krčmaně, pro nějaký pamlsky pro našeho Hafa, takže vás když tak vezmu s sebou, pokud to půjde a nebude tam nějak moc lidí nebo takhle, tak vás vezmu s sebou. Tak já jsem vás ani sebou nebrala, protože pán tam zrovna nikoho neměl a nechtěla jsem mu tam dělat nějaký manévry s natáčením, takže možná třeba příště. Já tam jezdím docela často, i když teďka přes léto mi to moc nevycházelo, protože většinou, když jsem se rozhodla, že sem pojedu, tak byla buď dovolená, nebo prostě zavřeno, což úplně chápu, že prostě každý si chce udělat volno i přes léto. Takže jsem z toho ani nebyla nějak naštvaná, vždycky jsem to nějak pořešila, že jsem koupila třeba menší balení v obchodech, protože já normálně totiž kupuju tady většinou na to, že máme tady 10kilového psa, nebo prostě maličkého psa, tak kupuju kilový sušený plíce. Nevýhoda v tom je, že já bych třeba koupila i toho víc, toho sušeného, ale hodně věcí je třeba kuřecích. No a já jsem zjistila, že prostě baby to úplně nedělá dobře, to kuřecí maso. Ne, že by měla vyloženě nějakou vyrážku, průjem a takový, ale drbe si potom víc packy. Takže jsem radši, když to kuřecí moc nemá, protože aspoň je jistota, že prostě nebude mít žádnou tu reakci na tady tohle. Takže kupuju. Teď nevím, jestli vepřový nebo hovězí ty plíce jsou, nevím, který jsem chytla, ale vzala jsem rovnou kilovku. Vychází to za strašně dobrý peníze. Takže to, vzala jsem ještě králičí ouška na žužlání a asi se sem zastavím ještě potom třeba o víkendu s malým nebo takhle. Některý další víkend jako. A malý jsem totiž strašně rád jezdí a vybírá vždycky baby nebo Teresce nějaký papu, no, takže uvidíme. Tak, už jsem doma a vzala jsem baby králičí ouško, ale nevím, jestli to bude mít úspěch. Už tam zkouší něco pokousat, ale možná se jí nelíbí ta srst na tom, uvidíme. A toto už je osvědčený, bráváme kilový plíce, protože to má baby ráda, je to takový dietní, nedělá jí to špatně a vždycky se podělí i s Grisomem od rodičů, takže máme aspoň zásobu.
Tak my jsme v Baumaxu a díváme se na sedačky. Tady tahle. A já jsem myslela, že vybereme sedačku, která je pro všechny. Tebe se líbí křesílko? Já bych si vzala nějaký houpací asi. Já bych si vzala To by se líbilo Teresce, ta by nám tady tohle křeslo asi pěkně rozškrabala. A ještě nějaký se ti líbilo? Já jsem doufáma. To je skákala. No teda. No. Láska už všude neskákej, jo? Tak já se hlásím po práci. První den za mnou a jsem úplně KO. Ne, nebylo to tak náročné, čekala jsem to horší, ale víc mě vždycky unavujou ty přesuny, jak člověk prostě končí ve 3 hodiny a rychle letí do školky, aby vyzvedl malýho, potom rychle uvařit, něco uklidit, prostě mít takovej ten zápřah, no. Je to náročný, pokud je to prostě každý den v týdnu, tak je to potom jako dost održku. Takže jsem vždycky taková hotová z toho. Ale jinak teda se mi tady vaří maso, dala jsem jenom dusit vepřové plátky. Ochutila jsem to tak nějak všelijak, co mi přišlo pod ruku a na chuť. Takže doufám, že to bude dobrý, tak potom když tak dám vědět, ale zatím to jako vypadá dobře. Klidně vám to ukážu. Myslím si, že docela jako to vypadá hezky už od pohledu. Teď ještě, aby to maso skřehlo, což jako doufám, že se mi povede. Úplně ne, že bych jako neuměla vařit, ale u toho vepřového masa prostě nikdy nevím. A schválně mi dejte když tak vědět do komentářů, jestli máte nějaký tip na skřehnutí masa, protože dávala jsem tam hořčici pro tlak, klasický koření. Jako ChatGPT mě poradil, ať tam dám trochu octa, nebo sojovku, nebo víno. Tak ani jedno se mi tam úplně moc nehodí tady zrovna do té chuťové kombinace, takže budu doufat, že za nějaký 2-3 hodiny, co to budu dusit, se to trošičku nechá skřehnout, no. Tak uvidíme. Dám pak vědět. To jsem se chtěla zeptat ostatních. Taky se tak nervujete za volantem, protože mně přijde, že kdo se nenervuje, tak je ten člověk, kvůli kterému se nervuju já, anebo ostatní. Fakt jako mi to přijde jako zlatý pravidlo a úplně mě to štve, protože člověk ať vyjede ráno v 7, v 8, v 10 dopoledne, ve 12 v poledne, prostě i v časy, kdy jako lidi třeba nejedou zrovna do práce z práce, tak já neujedu kilometr od baráku a už prostě nadávám. Já jsem říkala, natočit to někdy na video, jak tam nadávám, tak bych musela normálně celý video jenom vypípat, protože to jinak nejde. Tak jsem zvědavá, jestli to máte tak i všetci ostatní, protože já to prostě nenávidím, když lidi jezdí na 50, sotva 30 a neříkám, že se každý musí ve městě dělat závody a jezdit 80, to vůbec ne, ale prostě aspoň těch 50, 55 jedu, no tak jako pokud není nikde žádný přechod a nějaká nebezpečná situace, tak prostě jedu a ne, že jako zdržuju, no, takže tak.
naposledy jsem se ozvala, ale hlavně je to tím, že jsem onemocněla já pomalým, takže mám bolení v krku, bolí mě hlava. Nejdřív jsem myslela, že to je jenom rýma, takže jsem si říkala, že dobrý, že rýma se dá přečkat, ale nakonec to odnesl krk, což je u mě nezvyklý, protože já jsem do svých 30 let vůbec jako nevěděla, co je to bolest v krku. Vždycky mě to maximálně šlo na průdušky nebo takhle. A to jsem si prostě nějak zvládla pořešit sama, nebo už jsem věděla, co mi pomáhá. Takže bolest v krku je pro mě něco nového. A teďka celkem trpím, no, protože jak to neznám, tak mi to dělá strašně zle a přijdu si úplně jak na smrtelné posteli. Musela jsem se zvednout, měli jsme nějaký problém při stavění lega, takže teďka prostě jsem si myslela, že pátek, sobota, neděle má být tady 26 stupňů, že bude krásně, že se půjdeme někde projít třeba do lesa nebo takhle. No prostě nějaký výlet. A zatím to vypadá tak, že maximálně nějaká jako procházka úplně lehoučká. Možná i ten les by jako mohl klapnout, ale asi až třeba po obědě, kdy bude fakt teplo, no. Tak vás když tak vezmu sebou. No tak já ještě než se nějak vrhneme na nějakou procházku, tak musím něco uvařit. Rozhodla jsem se, že udělám řízečky, protože to klukům asi tak nejvíc chutná. A vím, že to je taková jistota, co prostě dělávám tehdy, když vůbec nevím, co mám uvařit. A taky hlavně je to fajn, že pokud toho dělám víc, tak je to fajn, že prostě to třeba neosmažím všechno a nechám si to na další den. Že tím vlastně, že toho je víc, tak já to obalím a dám si to do nějaké nádoby a prostě je to potom, když tak třeba na další den. Takže budu doufat, držte mi palce, že prostě to bude tady takhle, no. Že nebudu muset nějak extra se tím zatěžovat ještě zítra. Chtěla bych k tomu udělat jenom buď šťouchačky, nebo kaši. To uvidím ještě podle toho, jak to bude jak se mi to bude zdát a chtít dělat. Takže asi tak. Tak my jsme na kaprodromu, kluci se dali do cvičení, tak uvidíme, jak to dopadne. Doufám, že ne nějakým úrazem. A jinak je to tady moc hezky. Jsou tady 2 rybníky a na druhým je i dětské hřiště, mám tam nějaký záběry, tak je tam dám a můžete se podívat.